jdeš duchnem! Co to je? Kamaráde! Je to v pasti! A za to jeskejte mu! Jak prase. To dělal. Já ano, potlés. Hladá 730. Podíváčku pozorice, to si připomínají 730 evropského záložení. Jdeme dál. To je ta máda. Druhé kolo, prosíme, dbejte bezpečnosti. Prezident je připraven na startu. Takže vše pozor. Bezpečnost na první místě, druhé kolo začíná za právě teď, druhé kolo odstartováno.
věci, to znamená první gol máme už přišli za sebou. Jo, jo, kusmaria. Která se myslím, že to už podíme stále. Mm-hmm.
šance.